Dámy a pánové, to s Mohamedem a horou znáte určitě všichni. A ono to tak trochu platí i pro naší kafrárnu, protože když vy nemůžete tady za námi do dvanáctky, tak my z dvanáctky musíme za vámi do vašich domovů. A hlavně díky tomu si můžete kafrárnu dopřát každý týden. Náš dnešní host stál mnoho let v čele nejnavštěvovanější mimo pražské kulturní památky. Nyní se přesunul do čela agentury podporující turismus v našem Moravskoslezském kraji. Dámy a pánové, Petr Koudela. Dobrý večer. Petře, jmenujte místo. Petře, mám na vás hned takový bojový úkol. Zavřete oči a řekněte mi, Už jsem dlouho nebyl na pódiu, tak nemám být nervózní. Ne, nemusíte být nervózní. Nic se vám nestane, když zavřete oči. Řekněte mi, co vám první vyvstane na mysl, když se řekne Dolní Vítkovice. 12 let práce, skvělá spolupráce se skvělými lidmi, potkávání se se zajímavými lidmi. No a kus mého života. Už můžu otevřít, jo? Trochu jsem z toho znervoznil, že mám zavřené oči stále. A ne. Kus vašeho života, teda, jak jste řekl. Je to tak, v zásadě na začátku se mi to zdálo jako skoro nesplnitelná vize a myšlenka pana Světlíka, který mě k tomu projektu vlastně přivedl a najal si pro tu práci dlouho, jsem si myslel, že to budou studie do šuplíku. Potom to bylo pár let, měsíců, setkání se s panem architektem Pleskotem a v roce 2012 vlastně otevírání těch prvních velkých věcí, které snad dělají dobré jméno Ostravě a kraji. Je něco, u čeho si vlastně vždycky řeknete, tak tohle mi udělalo největší radost? Třeba nějaká konkrétní věc, chápu, že toho je hodně, ale dalo by se něco jako tak lehce vytáhnout? Mám tam oblíbená místa. Ty nejoblíbenější jsou náměstíčko Na Hlubině a zahrada Velkého světa techniky. Velmi, velmi často, když ještě nebyla ta doba, kterou teď prožíváme, tak jsem odjížděl s dobrým pocitem z různých akcí, z gongu, nebo vlastně vůbec celého areálu. Landek Park je úžasné místo, které se nám snad podařilo za těch uplynulých 10-12 let zvelebovat. A dál se rozvíjí, takže spíš asi takhle. A vy jste teda uzavřel tady tu etapu v dolní oblasti Vítkovic? No je to 12 let. Říká se, že manažer se má vyměnit po 5 nebo 7 letech. Já jsem tady byl 12, což je 5 plus 7 a dál už by to bylo trapné. Takže jste vzal 5 i 7. Takže dolní oblast Vítkovic jste nějakým způsobem uzavřel a teď jste otevřel novou kapitolu. Jenom jestli přesně řeknete, jakou funkci v té agentuře máte. Tak dolní oblast Vítkovic jsem úplně neuzavřel v tom smyslu, že se vracím každý den do práce do dolní oblasti Vítkovic, protože kancelář MS Turismu je v Dolních Vítkovicích. Takže to taková změna pro mě nebyla. Dolní Vítkovice určitě zůstanou i nadále téma v rozvoji a v komunikaci Moravskoslezského kraje, tak jako Beskydy, Jeseníky, Poodří, Slezská Hrta a další zajímavosti a krásné místa v kraji. Ale dnes teda působím v agentuře, která se jmenuje Moravian Salesian Tourism. Je to vlastně agentura, která má komunikovat a vlastně podporovat rozvoj cestovního ruchu v Moravskoslezském kraji. Tak jak možná známe agenturu Czech Tourism na národní úrovni, tak Moravian Salesian Tourism je vlastně tady v Moravskoslezském kraji. Kdybych měl vybrat, nebo kdyby vy jste měl vybrat, tak bych byl přesný, 1 až 2 památky tady Moravskoslezského kraje výjima dolní oblasti Vítkovic, ke které máte nejblíž, jaké by to byly? Já jsem Opavák, skoro Opavák, takže Hradec nad Moravicí. To je úžasná památka. No a pak, když by to nemuseli být úplně jenom památky, tak samozřejmě Beskydy, Jeseníky. Ale třeba i to Poodří, které se chystám teď trochu víc absolvovat na kole. Zatím jsem si to projel teď nedávno autem a tohle je třeba pro mě neobjevené místo v kraji. A máte nějakou vizi nebo cíl, co právě v téhle pozici chcete udělat, co tady ještě třeba nebylo, něco nového? Tak zatím je ta instituce, kde teď působím, postavená hodně na komunikaci, eventech a organizaci destinačního managementu.
My bychom ji chtěli postupně transformovat společně s kolegy, s představiteli Moravskoslezského kraje i do úrovně nějaké infrastrukturální, a to je vlastně i to, co mě baví, protože nejsem vzdělán v cestovním ruchu, vlastně ani v kultuře, jsem stavář, technik, k tomu, co se dělo v Dolních Vítkovicích programově, jsem se vlastně nachomejtil i tak, že jsem k tomu měl vždycky vztah, přátelé, ale ta tvorba něčeho, co tady jakoby navždy zůstane, ta na mě z Dolních Vítkovic zanechala dopad a určitě bych ještě chtěl být u něčeho zajímavého, co tady v kraji vybudujeme. Tak my držíme palce určitě, aby to všechno bylo tak, jak si představujete. A ještě bych rád zmínil, že kromě vlastně těch funkcí, které jsme tady zmínili, vás vlastně diváci můžou znát třeba i jako DJe, což jsem jako pro mě byla nová informace. Kde vás můžu vlastně slyšet? Má žena mi říká, že už toho mám nechat. Jo? Ale v zásadě i takhle jsem se dostal k lidem z festivalů, z různých produkcí a tak dále, protože, a možná to je dáno tím, že jsem nikdy nějak asi neexceloval ve sportu, tak aby si možná všimli holky nějakého koudely, tak jsem už vlastně na základní škole začal dělat diskotéky. Aha. V páté, ve čtvrté třídě. Postupem času, to teda zejména na Opavsku přešlo s kamarády v nějakou tvorbu v úzovkách klubové scény, ale byly to začátky, kdy se hodně experimentovalo s elektronickou hudbou a tak dále. Takže takhle jsem k tomu nějak přilnul, no a vlastně vygradovalo to v to, že jsme poté měli pořád tady v různých rádiích, komerčních tedy, potom jsem i nějakou dobu působil na pozici někoho, kdo má na starosti program tady na Moravě jednoho hudebního rádia. A dnes jsem si ten koníček ponechal, hlavně tedy v rádiu, protože kluby jsou zavřeny a působím tedy na rádiu Helax s přáteli, s kterými to tam ještě nějak teda držíme, ale zároveň teda myslím na to, co mi říká žena, už s tím končí. Ale... A jenom poslední otázka na závěr, jaké máte DJovské jméno, přezdívku? Koudela, mnozí mi říkají Koudelka, ale ta přezdívka je Koudy, takže je to na snadě. Takže DJ Koudy. Je to tak. Výborně, já vám moc krát děkuju, že jste za námi přišel. A jak se náš Moravskoslezský kraj bude rozvíjet, to je právě v rukou Petra Koudely. Děkujeme za návštěvu. Děkuju.